ty vole. Masakr. Beru Boleslava, ty jdeš prostě. Jdeš na stranu. Akorát jsme jeli okolo. Konečně se tady něco děje. Pro nějaký dva malý kluci to zapálili tady ze hřiště. Tak jsem teda ještě ten barák pohořil nebo ne? Ne, jenom ten bokap takhle okolo. Ty vole, ale to šlo fakt, vole, okolo baráku, jenom ten bokap to jde, víš, vole. To jo. Mě foukol vítr tam, vole. Tak je mnoho barák. Ale ta střecha musí být rozžavená. Poslal. Čtyřka. A tyhle stojí na píču, vole. No my, ale tam to auto taky stojí na píču, vole. Či je to auto, vole? To netuším, ale to nějaký důvod. Odři mu to, vole. Tak si vyplatíme zásah asi v praxi. Asi.